To bylo takové. Protože já si ti říkáš, že to ti to někdo bylo. Děcka je strašně neposlušná, ty brďo. Vůbec nedává, nevede vážně pokyny vedoucího tábora. Proč? Se musí podívat. Kde? No, tak když tam někdo na ty logo. No my čekáme, až se zbudí a jdeme se podívat. Tam je vzkaz, ty ho vůbec nečteš. Jaká noční hra? No? Máme Přesně. Děcka, pojďte sem. Noční hra, tak to zkazíš úplně. Jestli petarda. Petarda, ty brďo. Taká masivní prostě. Tak počkej, tak jak to bylo? Tam to se to nějaký den. A mezi tím Děcka vykázali. Jo, protože tam někdo Peťa, nebo někdo tam přišel a začal na mě svítit. Ty? Já jsem říkal, že jsem chtěl nikoli do lesa. Takže to je vše, chytili nás, teď jdeme ke kůlu. Tak to je smutné. Michala ráno bude do nemocnice, jsem u kůlu, nemůžu do práce. A to zase kláka, to vůbec nejde dolů. A tolik šňůr. A to tam nemůže dělat světla, ne? Kuba měl se to je Ale jednak, že to bylo vyhoděné z té koláničky, ale když on to tam nahodil, tak je tak to jiný. To by byla marná práce. Ty, jo, a já jsem právě si říkal, já vím, se ho baví. Další skupinky ty hráli všechny ty scény, které hráli večer. A nakonec byste nám potančili a potom. Tak to můžeme jít spát. Kubo, tak teď se právě řekni, co vy dva budete dělat. Takže přátelé, máme jedinečnou chvíli, kdy k tomu, aby jsme usli, nebo všichni to tak cítíme, potřebujeme uspat. A Kuba tento mi jako jedinečně. A ještě tady s lékařským doprovodem to bude úplně fantastické. Takže, máte ten kachon? Tady je, tu je, jo. Víš jo, tak můžeme ho doprovodit. Pojď si sedím. Tak vedoucí, pojďme se zasadit tady. Přátelé, kamarádi, jestliže jde o kolébavku, tak je třeba, abyste se úplně uvolnili, jo, i v tom vašem postoji, zavřeli oči, jo, a úplně si představili, že jste ve stanu. Jo, ležíte ve stanu, objímá vás vaše karimatka, objímá vás váš spacák, jo, opravdu zavřete oči a do téhle pohody, upadání do spánku zaznívá tato ukolébavka. Spínkej můj maličký, ať máš den celíčký. I ty dívenko, ať si svěží, a celý den zítra ti běží. Spínkej, chlapečko, ty holčičko, ať máš s ní hrozně krásný, jako ta ukolébavka. I vedlejší tábor jsme určitě. Bylo víc Fotí tam mi nevyšla ani jedna fotka, víš to. To je jasný. To asi jo.
Akurát